Ahoj, ahoj, já jsem Bios a dneska bych si tak rád zahrál Minecraft, takže o tu radost se podělím s váma. Tak, tady máme bonusovou truhlu, tak to vezmeme. Když tak já natáčím poprvé, takže tady se mi něco nepovede, tak se mi hlavně nesmějte. A no, někdy bych mohl natáčet i nějaký, jakoby, třeba mapy někoho a tak. Třeba bych vám dala i na YouTube nějaký mapy a no, prostě něco takového. Nechci se jim tak moc mluvit, tak zatím se můžete jen dívat. Určitě si postavíme ten, jak se to jmenuje, krafťák. No sakra, ne, tady. Tak dům bychom si mohli udělat tadyhle. To by základní kámen. Mí videa budou trvat tak 20 minut, já nevím jak. Tak 20, půl hodinky. Prostě nějak tak. Jenom byste věděli, takový zajímavost, mě je 12 a když jsem se díval na lidi, jak natáčí videa, tak mě chytlo, že chci natáčet taky. Tak, určitě budete vidět ještě tady mýho brachu, jak natáčí. Ne se mnou, ale odděleně. A vypnu hudbu. A, dobrý. Teďka určitě bychom si mohli to vidět někde dívat. Takový způsob mě naučil jeden kámoš. Tady moje, nevím kolik moje, já myslím 18 nebo 17. Určitě umím líp hrát Minecraft než já. Já to teďka prozatím stopnu, tak já už jsem tady naspět. Musel jsem si něco zařídit. Dobrý. Aha, tam chybí uhlí. Tak to je špatné. Kdybyste se ptali, že to nemám na celé obrazovce, tak protože mi to s tou obrazovkou nějak nejde, že potom má to celý černý. Tak, co bychom prvně mohli udělat? Určitě si uděláme meč. Určitě to je blbost, tak. Ale tak. A jo, my máme torčky. Sakra. Se podívám, jestli mám zaplý kříšery. Ale se podívám.
se mi to trošku seká. Pro začátek bych nejradši chtěla najít nějakou jeskyni. Jeskyni. Někdy budu natáčet i svou druhou hru, kterou hraju už tak 4 dny. Ale to jsem mi nechtěla dneska natáčet. Ještě mám chvilku stopnu, něco. Tak dobrý, už jsem tady zase. Co bych teďka dal za jeskyni? Když tady byste měli nějaký server nebo tak, na který by byl dobrý, tak že byste mi ho poslali. Jeho adresu, nebo jak se tomu říká. No, někdy bych rád natáčel nějak kreativ. Pokud nevíte, tak ještě jeden můj kámoš natáčí. Když se na něj podívejte. Jeho video, on se jmenuje ten Štěpán Staněk. Má tam takovýho toho, no prostě Štěpán Staněk se jmenuje. A když tak se na něj podívejte. Určitě bych si měl také udělat dům, ale nevím z čeho. Jen tak pro zajímavost, mně se to také doma nese. Nevím, proč to seká teď, ale určitě to seká, protože to mám na malé obrazovce. Nevím, co dál říct. Tak já budu chvilku mluvit. Zatím budu hrát. Tak si to užijte. To se asi nápad, kde budu jako mít dům. Já si udělám takhle jakoby velký kmen. A nahoře by... Promiňte, já tam musím stopnout kvůli nějakým věcem. Musím tady... Jak jsem říkal... No, stačí jsem mít... Jo, udělám si dům na strom, aby na mě nemohli příšery. Teďka přemýšlím, jak by to mohlo být vysoko. Bože, tam hoří. Se tam budu podívat. Ale nevím, proč to hoří. A jo. Tohle co vysvětluje. Aha, jablíčko. Nemůžu otočit a tady. Tak. Takže dům by se mohl mít tady. Ještě šetří. 25 nahoru by to stačit. 25 nahoru. No, budu natáčet tak zhruba 20 minut.